Čtvrtek je pro Pramos Extraligu stolních tenistů televizním dnem. Ani 10. února tomu nebylo jinak a v pražské herně na Kotlášce změřili před kamerami České televize síly SK Kotláška a Agrotech Hustopeče. Zatímco domácí tým si stále drží v tabulce místo zaručující play-off, tak Hustopeče nastupovali do zápasu jako předposlední. Vrchní rozhodčí Jiří Hrdý představil divákům hráče obou celků, rozhodčí u stolu Petru Slobodzianovou a Jaroslava Mengera a utkání mohlo začít. Hrající kouč Hustopečí Petr Hoferik překvapil, když do první dvouhry nominoval místo sebe juniora Michala Lebedu. To trenér domácích Pavel Špaček poslal ke stolu jedničku Kotlášky Petra Kautského. Ten od prvních míčků plnil roli favorita a Lebedu celkem jednoznačně přehrával důrazem a tvrdostí. Mezi diváky bylo hodně mladých tváří, povětšinou členů klubu. Ti fandili svému idolu Petru Kautskému, který ani v dalších dvou setech nedovolil soupeři komplikovat cestu za prvním bodem Kotlášky. Petr vyhrál další sady v poměru 11-5 a 11-7. Druhý singl už nabídnul mnohem vyrovnanější podívanou. Domácí hráč František Obešlo musel překonávat nepříjemnou obranu Branislava Kalužného. Ačkoliv Obešlo začal výborně a vedl 5-1, Kalužný se rychle rozchytal, vyrovnal na 6-6 a set vyhrál 11-8. Trenér Špaček Františkovi zdůrazňoval, že nesmí spěchat a netřeba proti defenzivním potahům soupeře hrát rotovaný servis. Obešlo si vzal trenérovi rady k srdci a trpělivě si připravoval závěrečný úder. Celkem snadno vyhrál 11-5 a na sety bylo srovnáno. Třetí sada se podobala houpačce. 38letý slovenský stolní tenista znovu sebral Obešlovi vítr z plachet a vedl už 7-2. 20letý Obešlo však začal ukrajovat jeho náskok a set dospěl až do prodloužené koncovky, kterou zakončil Kalužný odvážným útokem. Čtvrté dějství mělo hodně vyrovnaný průběh, i když v jednu chvíli to vypadalo, že se láme chleba. Kalužný vedl 7-5 a měl servis. Výhodu nevyužil a naopak Obešlo srovnal stav a vyhrál 11-9. Šlo se do závěrečné sady, v níž si rychle domácí hráč vybudoval slibný náskok, jenže Kalužný snížil až na 7-9. Závěrečné dva míčky ovšem patřily Obešlovi a Kotláška vedla 2-0. Ten zápas s Braňou Kalužným byl pro tebe určitě velmi náročný. Určitě, jak fyzicky, tak psychicky. Psychicky hlavně, že jsem nesměl pospíchat, abych to udržel na stole, abych se zbytečně nevyházel a fyzicky pak, když jsem hrál trpělivě, tak to letělo 6x, 7x přes stůl a to už stojí nějakou tu fyzičku. Po kolikátý jsi s ním hrál, jakou s ním máš bilanci? Hrál jsem s ním po druhý a minulý rok jsem s ním prohrál, to bylo také v televizi a teďka jsem ho zdolal, takže máme vyrovnanou bilanci 1-1. Dnes to bylo těsné, ale něco tomu chýbalo. Bolestejší, veľa chýb z mojej strany. Boli tam síce niektoré pekné lopty, ale v tých rozhodujúcich momentoch ľahké lopty, chybičky. A škoda ten štvrtý set, ktorý bol tesný, 7-5 som viedol, už som si myslel, že to mám, servis som mal, dve chyby prišli a už to bolo zase tam, kde predtým. Na trojku postavil trenér Špaček kadeta Davida Rajčpíse.
neboť Marek Obešlo po dlouhé nemoci ještě nemá natrénováno. 14-letý Rajčpís nenavázal na svá předcházející 4 extraligová vítězství a proti 35-letému Petru Dvořáčkovi se vůbec neprosadil. Ten zakončoval míčky tvrdě a jistě. Ve třetím setu se česká kadecká jednička ještě chytala stébla naděje po timeoutu, částečně snížila Dvořáčku v náskok na 5-7, ale na zvrat to nestačilo. Akcie hustopečí rázem stouply, a to i přesto, že za domácí nastoupil ke čtvrté dvouře Kautský. Obranář Kalužný ho zná ze společného působení v Bratislavě a hlavně si na něj věřil. Už první set byl velice vyrovnaný a výměny byly ještě delší než v zápase s Obešlem. V závěru prvního setu vedl Kautský 10-8, ale vyhrál až na výhody 12-10. Stejná situace se opakovala v druhém setu, avšak v obráceném garde a Kalužný začal získávat půdu pod nohama. Zvláště si posílil sebevědomí, když ve třetí sadě utekl Kautskému na 6-2 a dovedl jí celkem bezpečně k vítězství. Lídr kotlášky znejistěl a kazil i lehké míčky, i když co lehkého je na rotacích z Kalužného pálky. Ve čtvrtém setu se ujal vedení Kautský 8-1 a to už bylo pro něj nadějné. Kalužný se ale vzepjal k soustředěnému výkonu a když vyrovnal, začal si více věřit a dostal se do mečbolu. První Kautský odvrátil, druhý už nikoliv. Myslím, že od začátku som bol v tempe, aj keď zo začiatku som to bolo trošku príliš ľahko, potom som začal viacej sa sústrediť, bojovať. Ale hralo sa mi oveľa lepšie ako v prvom zápase, ale je to aj iné. Peťo má inú hru, my sa poznáme ešte keď bol v Bratislave, takže je to trošku také špecifické, no a je to taká aj stará rivalita. Hosté podľa očakávaní vystřídali a do posledního singlu nastoupil místo Lebedy Hoferik. Začal svižne a první set nad Obešlem vyhrál 11-6. Velmi důležitý se ukázal průběh druhého setu. Hoferich stáhnul vedení Obešla 6-2 a v závěru sady už vedl 10-8. Setboli však neproměnil a ani další dva. Naopak Obešlo získal set 14-12 a to ho psychicky hodně zvedlo. Třetí set vyhrál hladce 11-5 a také ve čtvrtém si hlídal náskok a zvítězil 11-7. František Obešlo se tak stal se 2 body hlavním strůjcem těžce vybojovaného vítězství kotlášky. Ze stavu 2-2 bylo všechno otevřené a kdybych proměnil jeden setbol za stavu 12-11, tak bylo 2-0 a už by to byl zase úplně jiný zápas. Svému družstvu jsem věřil, protože přece jenom možná Peťa Kautský je trošku výš než ostatní, sice dneska ho zaskočil Braňo Kalužný, který se rozehrál hodně pěknému výkonu a už v prvním zápase s Frantou Obešlem rozhodovalo štěstíčko, které se přiklonilo na stranu Franty Obešla. Potom Braňo porazil Petra Kautského a zápas se vyvíjel zajímavě, navíc soupeř trošku nás nezaskočil, ale myslím si, že velmi zajímavou sestavu postavil.
Takže za stavu 2-2, kdyby nastal ten stav, nastoupí hrající kouč Petr Hoferik, to se taky stalo, no ale přece jenom dlouho seděl a ten Franta Obešlo, který s ním hrál za stavu 2-2, byl mnohem víc rozehraný a myslím si, že zaslouženě potom 3-1 vyhrál.